Na Ludgeřovickém hřišti se odehrál turnaj starých gard Ludgeřovice Prajzáci s dvěma družebními obcemi ze slovenské strany Selnica a Tisovec. Každý takový turnaj, který tu děláme už po několikátý rok, jinak je to celkově nějaký 16. 17. ročník, tak vždycky to je zápas nebo souboje na krev, jak se říká, ale v rámci po zapase ruka ruku si podá a je to všechno OK. V Ludgeřovicích se stalo již tradicí, že se tento turnaj po skončení sezóny odehraje právě na jejich domácí půdě. Hry se zúčastnil i starosta obce, který, jak se patří, reprezentoval. Hrálo se určitě dobře, konec konců vyhráli jsme, takže se hrálo velice dobře, i když utkání bylo velice zajímavé. Ono to je takové místní derby trošičku, protože Prajzáci v podstatě Helmut Šafarček jako předseda té Ludgeřovice je vlastně kamarád, takže to bylo víceméně takové přátelské derby. Nicméně, jak bylo vidno, jiskřilo se, určitě počasí vychází perfektně, takže jsme spokojení. Mí osobně, jak se hrálo, no já jsem se vrátil po 14 denní dovolené, teda 12 dnů u moře a pak 3 dny tady intenzivní práce před mezistátní mezinárodní kvalifikací Česko-Bělorusko, o které jsme spolu hovořili, takže jsem v podstatě nespal, takže žádný trénink, nic. Z gaučingu, ležinku u moře přímo na fotbálek, ale slušné, no. Na dodržování pravidel dohlíželi rozhodčí z Městského fotbalového svazu. I přes parné počasí podávali bývalí hráči fotbalových mužstev úctyhodné sportovní výkony. Přece jenom jsme vlastně všichni starší hráči nad 35 let, takže mnohdy i zdravotní potíže dělají trošičku problémy. Navíc staří paní Ludgeřovic jsme ten první zápas teď hráli vlastně bez střídání, protože teprve chlapi dojedou další ze Šichet. Takže ono už k tomu konci skutečně chybělo trošičku dechu, ale pohyb snad ještě pořád byl, takže hrálo se určitě dobře. No a hlavně je důležité, že se nikdo nezranil. Je těžko nosit tady ten náš baťoch u těch starších pánů, co nosíme, ale já jsem celkem ještě spokojený. Nejvíce asi těšíme na to, až bude po fotbale a v klidu si sedneme a dáme si spolu po pivu. Z Ludgeřovic Veronika Šarejová. A Michal